Hyundai uvádí odšťavňovač JE337. Kromě samotného odšťavňovače v balení najdete také čistící kartáček a návod. Samotný odšťavňovač se skládá z několika částí, které lze jednoduše rozebrat a vyčistit. Nádobka na šťávu disponuje oddělovačem pěny, díky kterému si nalijete jenom čistou šťávu. Otočný ovladač umožňuje zvolit 2 stupně výkonu. Odšťavňovač Hyundai umožňuje odšťavňovat nejen ovoce, ale také třeba tvrdou zeleninu. Vyzkoušejte šťávu třeba z červené řepy. Praktická výklopná výlevka zabraňuje nechtěnému kapání. Přiložený kartáček zajistí perfektní čistotu sítka. Připravte si čerstvou a zdravou šťávu v pohodlí domova, kdykoliv budete mít chuť. Pro více informací o produktech Hyundai navštivte hyundai-electronics.cz.